Vítejte na kanálu dtepko.cz. Není to tak dávno, co jsme si v tutoriálu ukázali nový nástroj s názvem Odebrat. A dnes bych vám rád ukázal magický nástroj s názvem Generativní výplň, který se brzy objeví ve Photoshopu a jeho možnosti lze už nyní zkoumat v nejnovější beta verzi. Generovaná výplň je velmi chytrý nástroj, který používá umělou inteligenci a chová se podobně jako nástroj vyplnění podle obsahu, ale je o mnoho chytřejší právě díky umělé inteligenci. Některé situace, které tento nástroj vyřešil ve fotografii, nebo fotku v podstatě celou nově vygeneroval, mě fakt překvapily, tak se na to teď pojďme spolu podrobněji podívat. Nástroj generativní výplň se skvěle hodí na odstranění objektů, nebo naopak přidání objektů, do retušování chybějících částí fotografie, od lesku mokré země, od deště, spícího pejska až po předělání kompletní fotografie téměř do nadpřirozeného a hodně fotograficky zmanipulovaného prostředí. Tento nástroj má v podstatě tři možnosti, jak s ním můžete pracovat. Zobrazím si kontextový panel úloh, který mi umožní pracovat právě s nástrojem generativní výplň. První možnost je, že výběrem označíte objekt, který chcete pouze odstranit, kliknu na generativní výplň a dám pouze generovat. Photoshop ho za vás téměř dokonale odstraní. Druhou asi nejzajímavější možností je textové zadávání úprav, které funguje zatím pouze anglicky a vy si tak zadáte, co se má do fotografie přidat, vygenerovat pomocí Photoshopu. Mohou vám tak vzniknout až neuvěřitelné kompozice. Třetí možností je, že zvětšíte například okraje fotografie, označíte prázdná místa s mírným překrytím a tento nástroj vám vygeneruje, vlastně dopočítá chybějící obsah. Vždy máte na výběr více variant každého výsledku a můžete si tak vybrat ten, který se vám bude nejvíce líbit. Zkusíme si nejprve variantu, kde vám ukážu, jak snadné je odretušovat jakýkoliv objekt. Mám zde fotografii, kde pro ukázku odstraním tuto slečnu na schodech. Mohu lasem vybrat těsnější výběr přímo okolo postavy, nebo klidně jen použiju čistý obdélníkový výběr. Za pár vteřin je odstraněno. Teď si přidáme nějaké ty objekty, třeba generování jezírka v horách nebo odlesk mokré země po dešti. Tyhle vygenerování fungují opravdu dobře. Nástroj se dá samozřejmě použít i na drobné detaily, jako je například odstranění brýlí na obličeji a tak dále. Upřímně, tento nástroj zatím vypadá velmi zajímavě. Samozřejmě má určitých pár nedokonalostí a jednou z nich je například rozlišení. Myslím si ale, že když by Photoshop všechno generoval ve vysokém rozlišení, tak by čas výsledku možná byl trojnásobný. Moje teorie je, že část je generovaná a část je renderovaná a určitě velkou část bude tvořit databáze fotografií s Adobe systému s umělou inteligencí. Nástroj se chová občas ještě trošku zvláštně a zkrátka vám nedovolí vygenerovat část fotografie kvůli tomu, že si třeba myslí, že jde o pornografický materiál. Naštěstí jsem si veškerý postupy ukládal, takže třeba jak doretušoval tuhle fotografii, vám mohu ukázat. Občas se povedou i velmi vtipné situace, třeba když napíšete, že chcete blond, vlasy bez make-upu, tak vám může vypadnout i takovýhle obrázek. Zajímavou věcí a také logickou vzhledem k napojení na server Adobe je, že tento nástroj nefunguje bez připojení k internetu, takže když byste měli náhodou ikonku na generativní výplň neaktivní, je to proto, že nemáte aktuálně připojení na internet. Na další debatu by také bylo, odkud vlastně fotografie pochází, ze kterých tento nástroj čerpá. A zdali právě jeden z důvodů, proč se vše generuje v malém rozlišení, kromě rychlosti výpočtu, nejsou také autorská práva k některým fotografiím a nemožnosti tisku v dostatečné kvalitě. Každopádně tento nástroj vypadá zatím jako největší pecka za několik posledních verzí Photoshopu a já se budu s vámi těšit na finální ostrou verzi. Pokud se vám toto video líbilo, budu rád za like, komentář, odběr, nebo když budete toto video sdílet se svými přáteli, kteří se zajímají o Photoshop. Pokud vás nezachrání umělá inteligence, mohu vás zachránit například já s online kurzy a různými efekty, které pro Adobe Photoshop nabízím na stránkách dtepko.cz. Tak pokud mě i tady časem nevystřídá umělá inteligence, budu se těšit u dalších tutoriálů na kanálu dtepko.cz opět. Naslyšenou.